Podniková ekonomika, Marek Vochoska, Petr Mulač. Autoři v knize postihli podnikové funkce z oblasti organizace a řízení podniku, které jsou nezbytným předpokladem naplňování funkcí ekonomické povahy. Kniha se věnuje vztahu mikroekonomie a podnikové ekonomiky, popsány jsou faktory podnikového prostředí, specifikovány funkce a formy hospodaření podniku, jeho hodnota a životní cyklus. Závěr knihy je věnován problematice vstupu podniku na zahraniční trhy. Vydalo nakladatelství Grada Publishing.